Na období letních prázdnin Kopřivnická radnice opět připravila pro místní mládež sérii různých volnočasových aktivit, kterých se mohou zájemci zdarma zúčastnit. Tradiční projekt Někdo ven nabízí každý čtvrtek především sportovně či soutěžně zaměřené aktivity. Ty město pořádá společně s partnery z řad zdejších tělovýchovných oddílů, se skauty a dalšími spolky. Za každou účast získá teenager silikonový náramek jiné barvy a pokud jich nazbírá alespoň 5, bude VIP hostem závěrečného koncertu kapely Nevím a Team Revival. První čtvrtek v létě jsme se setkali na akci Warm Up Někdo ven, kde jsme si vyzkoušeli všechny aktivity letošního léta. Už jsme hráli i dodgeball v centru města a máme za sebou také volejbalové odpoledne a super den u vody. Teď se těšíme na disc golf, na československou námořní plavbu na Vana Ivanu. Na letním stadionu, který je zrekonstruovaný, se bude soutěžit v lentilkovém pětiboji a čeká nás také výlet, oblíbený výlet na koupaliště na Olešnou, ten až v závěru léta. Chtěla bych všechny pozvat v pátek 21. srpna, což je předpoutí, je to pouťový víkend, tak všechny zveme do parku na koncerty kapel Nevím a Team Revival Martin, kde účastníci akci Někdo ven, kteří mají nazbíraných 5 náramků, dostanou od Někdo ven dárek. Letos ke čtvrtkům doplnila radnice také úterky a během 8 prázdninových dopolední je přístupné vždy jedno konkrétní sportoviště s připraveným programem mezi 10:30 a 12:30 popolední. Na začátku prázdnin jsme hráli fanfrpál na zimním stadionu na umělém povrchu, zažili jsme atrakce na krytém bazénu a čeká nás ještě spoustu dalších akcí na dalších sportovištích, na zrekonstruovaném letním stadionu, na louce u koupaliště, v discgolfovém areálu a podobně. Co se týče úterků, při nich se náramky nezbírají, jde pouze o nabídku aktivit. Bude na samotných návštěvnících, zda se zapojí a budou se chtít pobavit se svými vrstevníky při organizovaném programu nebo se jen přijdou podívat.